Někdy se stane, že si v Google najdete stránku, která ale není dostupná. Může to být proto, že třeba ten server má nějaké problémy a nebo že ten vydavatel tu stránku už třeba stáhnul. V takovém případě můžete vyzkoušet archiv Google, což je kopie, kterou si ten Google dělá pro sebe. A najdete ho tady pod tou šipkou dole, kliknu na archiv a zobrazí se mi vlastně kopie, která v tomto případě je ze 7. ledna, tak jak si ji Google k sobě uložil. To je jeden případ, ale také se může stát, že ta stránka je nedostupná z nějakých restrikcí. Kvůli nějakým restrikcím třeba proto, že není dostupná z Evropské unie. To je třeba případ téhle stránky a tady vidíte, že žádná taková možnost není. Takže když na ní kliknu, zobrazí se mi takovéhle upozornění, že pro návštěvníka z Evropské unie zkrátka ta stránka není dostupná. Jedna z variant, kterou můžu využít, je, že si skopíruji adresu té schránky, a použiju takzvanou webovou proxy, tak já mám třeba rád tady tu službu HideMyAss, ale můžete použít i nějakou jinou, odkaz je ve videu. Každopádně, když se vám bude líbit tady HideMyAss, tak je to tady v té horní nabídce aplikace zdarma a tady si kliknete na webový proxy server. A sem tu adresu skopíruju. Protože ten server je třeba v Americe a blokuje Evropu, tak si tady vyberu, že chci jakoby prostředníka, který mi tu stránku načte, tak chci prostředníka server, který je v Americe. Můžu si ještě nastavit třeba, uh, jestli mají být vypnuté cookies nebo další věci, ale je lepší to nechat takhle být. No a po odsouhlasení podmínek se mi načte původní stránka.